Městský úřad v Sokolově se od pondělí 20. dubna vrací k normálnímu provozu a standardním úředním hodinám, platným před zavedením některých opatření proti šíření nemoci COVID-19. I nadále však platí, že by občané měli v co největší míře upřednostňovat písemný, e-mailový a telefonický kontakt před osobním ve všech případech, pokud je to možné. Úřední hodiny jsou v pondělí až středu denně od 8 do 17 hodin, ve čtvrtek od 8 do 14 a v pátek od 8 do 12 hodin. Pokud se občan vydá na městský úřad osobně, má mít na paměti, že i nadále je třeba dodržovat řadu preventivních opatření proti šíření nákazy. Patří mezi ně povinnost používat ochrannou roušku na obličeji, dodržovat dvoumetrový odstup, využívat dezinfekční prostředky a nezhlukovat se v místech, kde se čeká na vyřízení žádosti, například registr vozidel nebo občanské průkazy a podobně. Město také žádá veřejnost, aby využila k vyřízení svých záležitostí i jiné dny v týdnu než je pondělí a středa. A to kvůli rovnoměrnému rozložení počtu lidí mířících na úřad. Není totiž přípustné, aby se u některých přepážek tvořily fronty a v objektu se zlukoval větší počet lidí. Úřední hodiny obnovují v plném rozsahu i všechny další městské a obecní úřady v regionu, tedy nejen Sokolovský. Pokud si nejste jistí, zda musíte kvůli vyřízení své záležitosti na úřad osobně, kontaktujte nejdříve s dotazem příslušný odbor a jeho úředníky prostřednictvím e-mailu nebo zavolejte na čísla telefonů uvedená v kontaktech na webu města www.sokolov.cz.